Všechny vás vítám u dalšího videjka, dneska to bude sneak and hide na slupce a jak vidíte, ještě nám tady do toho začalo pršet, hnusná bouřka. Nic, máme tady bonus navíc. A jak vidíte, tady máme jedno takové klasické místo. Zdá se to být dost očividné, ale většinou se věnujete řízení a dalšímu takovému a dost často si tady toho nevšimnete, že tady nikdo vám může ležet, samozřejmě je to černý, je to něco lepší. Ale tak může být. Samozřejmě další místečka jsou tu trošičku dál. Jo. Některé jsou viditelnější, některé méně. A potom vám vysvětlím, proč to jim u Reaper Chesty. A proč jsem to musel nahrávat zrovna teďka u bouřce momentálně. A jak vidíte, tady další místečko, samozřejmě vedle kanálu, prostě ta klasika, i na Crownese, na plachtě, to jsou dvě klasické místa. Tady dole je to o něco lepší, tady dole jsou tři místa, které jsou velice oblíbené a velice dobře se tam dá skrývat, protože tu často má prostě si zasnete, aby vás nikdo neviděl. Takže absolutně nevíte, že tady někdo leží. Samozřejmě i tady za stolečkem může být místečko, ale tam je to zase o něco horší, že musíte být co nejvíce u té stěny na mačkání. A přesně lehnout si zády k nám, aby to aby nešlo vidět, že tam ležíte, protože když budete ležet hlavou na čímkoliv jiným, tak váš obličej tam můžou poznat. A poslední místo je dole. Pokud tady nemají poklad, tak prostě můžete dole vedle tady klece ležet a prostě když půjdou tady tudy, podívají se, projdou a jdou zpátky a nic neuvidí. Prostě tady vedle klece vidíte, že tady leží, ale přitom jsem tady prošel, abyste si ho nevšimli, pokud by vám ho přímo neukázal. Naší věc, která se tady hodně využívá, že když se tady skrýváte a víte, že prostě nikdo vás našel nebo prostě bude se snažit ležet, tak můžete udělat takový glitch. Když se dostanete na žebří, můžete dolů, nahoru, oni si budou myslet, že jste vyskočili z lodi nebo že jste zmizeli a pak se znova vylezete na vrch a můžete znova se schovat. Takže prostě uděláte takto blik a jste na vrchu, a nebo dole, je to na vás. Nic. A tohle by řekněme bylo ke slupce, bylo to takový rychlejší kvůli tomu, že tady bouřka, nechce se mi to moc obkecávat. Větší části je to vždycky způsobil tím, že se slupka snaží být nenápadná. Vypne si většinu světel a díky tomu se vlastně stanete vy neviditelní na ní a krom toho není tady moc místa, tak to nemůžeme prodlužovat. A dneska, nebo spíše počas těchto, dneškem počínaje a až dalších 9 dní, je speciální event na Sea of Thieves, dostanete za to 3 mounty momentálně. Všechno se to točí okolo Reapers. To znamená, že musíte odevzdat 3 Reapers chesty, odevzdat 3 zlaté Reapers chesty a odevzdat 10 emisárních vlajek od různých lodí. Jakmile tyto 3 speciální eventové úkoly splníte, tak dostanete 3 emoty. Na jedné se nasazujete masku, na druhé prostě ukazujete listinu a na třetí už si ani nejsem jistý. Na třetí už si vážně nejsem jistý, ale prostě momentálně máte na to šanci získat tady tyto věci, ale musíte odevzdat normální Reapers, 3x bounty, to je ta zlatá za těch 10 000 a 10x flagu. Samozřejmě všechno se to dá odevzdávat jedině na Reapers Hideoutu, nikde jinde. Takže to nemusíte ani přemýšlet, kdo byste to odevzdali. Popravdě nejlepší možnost by byla momentálně dávat ty Fort of the Dam, i když to nedáte přímo, tak máte větší šanci na to, že tam dostanete ty 2 Reapersky a plus ještě nějakou tu možná emisární flagu, když se vás tam bude někdo snažit potopit nebo vidí někoho po cestě. Je to jedna z takových těch lepších možností. Kdybyste náhodou chtěli a měli zájem, tak si to prostě udělejte. Jinak budou ještě další eventový, momentálně event i na ryby. Kdybyste chtěli chytat ryby, tak můžete chytat ryby, je na to speciální event. Také je speciální event na dnešek odezdání tří čestek a dostanete 3000 navíc u Gold Hoarder, co asi uděláme každý, protože čestky odezdáme neustále a nemusíme se tím moc zaobírat. A to by bylo řekněme tak nějak všechno, pokud budete mít zájem jít se mnou for of the Dam, tak budeme dneska odpoledne for of the Dam od 4:30. A pokud budete chtít na náš Discord, Discord bude v odkazu videa, pokud se budete chtít podívat na Twitch, tak to budeme na Twitchi každou středu, čtvrtek, pátek. Plus dnešek, kdy vlastně jedeme to Reapers
teda Reapers, pardon, Ford of the Dam. Jestli nás tam můžete najít a když tak se k nám přidat, anebo se podívejte, jak budeme na to umírat. No nic, že vám děkuji za shlednutí, omlouvám se, že to byl krátší video, ale na té slupce tam máte něco říct. A uvidíme se příště u Brigantiny, která bude asi nejdelší z lodí, bude to nejdelší video a samozřejmě bude k tomu zase něco navíc. Tak se mějte.